Dobrý den, vítám vás u sledování magazínu Zlínského kraje. Daruj šanci na život, tak zněl název akce, která apelovala na studenty Univerzity Tomáše Bati ve Zlíně, aby vstoupili do registru dárců kostní dřeně. Udělat dobrou věc se rozhodl i univerzitní tým hráčů amerického fotbalu. Univerzita Tomáše Bati ve Zlíně vyzývala své studenty, aby vstoupili do registru dárců kostní dřeně, a to prostřednictvím akce Daruj šanci na život. Tu pořádala univerzita ve spolupráci s Fakultou humanitních studií a hematologicko-transfuzním oddělením Krajské nemocnice Tomáše Bati. Já si myslím, že to oslovuje čím dál více studentů a těch studentských spolků, které vstupují do této akce a chápou to jako, že to je jednak pro Zlínský kraj, ale zejména pro společnost důležité. Akce oslovila i univerzitní tým hráčů amerického fotbalu Zlín Golems, kteří neváhali ani vteřinu a hromadně se vydali zapsat do registru. Hráči museli nejdříve vyplnit dotazník týkající se zdravotního stavu a pak jim zdravotní sestry odebrali vzorek krve. A jak sami říkají, bodnutí včeličky bylo příjemnější, než když vás někdo srazí ve fotbale. Přišlo mi to jako, že lidské se toho zúčastnit, aby jsme mohli pomoct někomu, kdo to potřebuje. Všechno jsem si pročetl, jsem s tím smířený a prostě pro tak dobrou věc, kdyby to vyšlo, tak není problém. Prosbu ke studentům měla i Zdenka Wasserbauerová. Ta studentům vyprávěla o životních příbězích mnoha pacientů. Právě díky ní se do registru zapsalo už více než 8 tisíc dobrovolníků. Budu ráda, kdyby vstoupilo hodně lidí, protože pořád se nám ještě stává, že každý čtvrtý mladý člověk nemá naději na život, nemá svého dárce. Takže moc bych mladé lidi prosila, se nad tím zamyslí a vstoupí a mají tu možnost jeden ze 120 darovat někomu život, co žádný jiný lék neumí než ty kmenové buňky. Nakolik je důležité darovat kmenové buňky, ví i Jiří Daně, který před 9 lety vstoupil do registru. 3 roky na to se stal vhodným dárcem pro 55-letou ženu, která onemocnila akutní leukémií. Tělo nemocné jeho krvetvorné buňky přijalo a on tak daroval šanci na život. Je to velmi povznášející pocit, který bych každému doporučil, aby mohl prožít. Proto i mladí a zdraví studenti a zaměstnanci univerzity ve věku 18 až 35 lety mají šanci zachránit někomu život. Budoucí vhodné dárce čeká jen 5 vpichů jehlou. Odběry budou na univerzitě probíhat do 14. dubna. Jak dosáhnout milionu? To ví studenti nejen vysokých, ale i středních škol, kteří se zúčastnili soutěže Můj první milion. Ta vítězům pomůže v překonání prvních podnikatelských překážek. 9. ročník soutěže Můj první milion zná své vítěze. Unikátní plánovač sledující osobní rozvoj, chytrý e-mail pro firmy, ale i krejčovství vyrábějící šaty ve stylu 30. až 50. let. To byly nejúspěšnější projekty hlavní kategorie pro vysokoškoláky a veřejnost. V podstatě se dá říct, že vychováváme tradičně každoročně nové generace podnikatelů a to poslání celého podnikatelského inovačního centra je v podstatě ve Zlíně vyrábět znovu podnikatele a pomáhat všem lidem, kteří se o podnikání zajímají, v tom, aby se o tom dozvěděli co nejvíc informací, navázali nové kontakty, bylo jim porazeno, bylo jim pomoženo a prostě ti, co chtějí a otevřou pusu, ti budou nakrmeni, těm bude pomoženo. Pomoc při prvních krocích v podnikání se dostane i Jiřímu a Janovi, studentům vysoké školy, kteří s projektem Dolar dosáhli nejvyšší příčky. Dolar není diář, i když na první pohled tak působí. Jeho cílem je rozvinout osobnost každého člověka, který si jde za svým cílem. Nápad se zrodil z vlastních potřeb, protože jsme měli spoustu projektů a aktivit, které bylo potřeba řídit. A klasické elektronické diáře a kalendáře třeba v mém případě absolutně nefungovaly, protože mě nebavilo nastavovat spoustu těch funkcí a tak dále. A pořád ten papír je nejefektivnější formou. Člověk může začít kdykoliv, protože to je celá ta myšlenka žít své sny, což je to, co chceme, aby lidé věděli, aby na sobě pracovali, aby si opravdu šli za těmi sny bez ohledu na to, co to je. A s dolarem můžete začít kdykoliv. Není to prostě diář, který začne 1.1. a končí 31.12., ale s dolarem můžete začít zítra a nestratíte ani den. Dolar je tedy neodmyslitelnou součástí každého, kdo chce zvládnout nejen time management, ale rozvíjet se a neustále posilovat svou motivaci. Cílem tvůrců je naplnit sny největšího počtu lidí a rozšířit tak své pole působnosti i na zahraniční trh. Jak si nejlépe naplánovat budoucnost a získat praxi už v průběhu studia? To měli možnost zjistit studenti, kteří zavítali na veletrh pracovních příležitostí. Ten se konal ve Zlíně na Univerzitě Tomáše Bati.
Už 21. ročník veletrhu pracovních příležitostí nabízel studentům vysokých škol možnost získat nové informace z oborů, ve kterých chtějí najít budoucí uplatnění. Studenti si se můžou setkávat přímo se zástupci firem a zjistit tak, jaká je situace na trhu a udělat si obrázek pro svůj budoucí profesní život. Veletrhu se zúčastnilo 35 firem, které do Zlína přináší řadu pracovních příležitostí. Studenti tak měli možnost zeptat se personalistů na spolupráci při psaní diplomové práce, ale i na získání praxe, brigády nebo pracovního uplatnění po studiích. Studenti by se především měli o své budoucí zaměstnání zajímat už ve chvíli, kdy studují, ne až ve chvíli, kdy dostudují. To znamená už předtím si mapovat trh, nějakým způsobem se zajímat o firmy, které jsou na trhu práce, které jim tu zaměstnání můžou nabídnout, takže začít výrazně dříve než s ukončením studia. Ročně veletrh navštíví až 1500 studentů. Mezi návštěvníky jsou nejen budoucí absolventi Univerzity Tomáše Bati, ale i Vysoké školy báňské, Vysokého učení technického v Brně i v Praze. Přišel jsem se podívat hlavně na získání jako diplomku, možná získání jako brigádu, šanci získat budoucí zaměstnání. Prakticky vše. A i tady jsem objevil nějaké firmy, se kterými bych potom mohl spolupracovat. Je to teda spíše na technologii, hodně firm jako zaměřených, ale ve většině firm mají i střediska ekonomické, takže bych se mohl uplatnit i tam. Pro studenty tak byly připravené prezentace firem a jejich zajímavé produkty. Mohli se třeba podívat, jak funguje speciální emisní systém, který díky močovině snižuje až o 95% oxidy dusíku u nových osobních a užitkových automobilů. Vsetínský zámek zaplnili studenti střední odborné školy Josefa Sousedíka, kteří představili žákům devítiletek a veřejnosti 15 řemesel školy. Návštěvníci se seznámili také s volnočasovými aktivitami žáků a principem spolupráce škola-firma. Ve čtvrtek 7. dubna byl Vsetínský zámek hostitelem již druhého ročníku Sousedíkova zábavného odpoledne, kde se prezentují učitelé a žáci střední odborné školy Josefa Sousedíka ve Vsetíně. Hlavním cílem je propagace řemesel jako takových a to, že řemeslo má zlaté dno, se začíná pomalu vracet. A celá akce je určena vlastně na propagaci i oboru, které se na naší škole učí, i v souvislosti s tou postavou pana Sousedíka, což je obdoba zlínského Bati, který vlastně ta řemesla tady na Vsetíně založil. Zpestřením odpoledne byla i beseda se synem slavného českého vynálezce s panem Tomášem Sousedíkem. Ovšem především si návštěvníci mohli prohlédnout ukázky prací žáků všech oborů. Tesař, zedník, instalatér, truhlář, obráběč kovů, mechanik, opravář motorových vozidel, elektrikář, cukrář, kuchař a číšník. To vše jsou řemeslníci, které tato škola připravuje. Kolik jich ročně opustí lavice? Je to zhruba 200 žáků, samozřejmě bychom byli rádi, kdyby těch řemeslníků bylo více, zvláště po oborech technických, především o strojírenských, je obrovský zájem, zvláště o tříleté obory obráběč kovů a mechanik seřizovač, kdy zhruba ten vsetínský mikroregion potřebuje asi 500 nových zaměstnanců do 5 let a je to pro nás velká výzva. A obrovský zájem o nové řemeslníky skutečně je. O tom svědčí i účast zástupců firem z regionu, kteří stále hledají nové zaměstnance. Tato akce, kterou pořádá střední odborná škola Josefa Sousedíka, je velmi přínosná, protože opravdu sdružila, řekla bych snad všechny základní školy z regionu a my máme možnost prezentovat jim strojírenství jako perspektivní obor. Je strašně těžké sehnat zaměstnance, protože de facto ani není dost žáků ve škole, kteří by se učili strojírenským oborům. A z toho důvodu jsme tady, abychom už mezi těmi menšími dětmi anebo vůbec u jejich rodičů podpořili zájem o strojírenské obory. Teďka v současné době nám vlastně už odchází spousta zaměstnanců, kteří u nás pracovali dlouhá léta do důchodu. A snažíme se tyto pracovníky nahradit, obměnit vlastně novými pracovními silami. O kvalitě a úrovni poskytovaného vzdělávání této školy vypovídá i to, že jejich výrobky chutnají královské rodině. Tentokrát je to dort pro oslavu 90. narozenin královny Alžběty II. Je to perníková expozice, perníkový dort, který jsem vytvořila k tomu mimořádnému výročí, které se právě blíží. Vždy nám královská rodina poděkovala krásným dopisem, kterým se pyšníme na naší škole a dělá nám to obrovskou radost. A radosti není nikdy dost, stejně jako nových řemeslníků. Tak si to společně přejme.
Dnešní zprávy jsou u konce. Děkuji vám za pozornost a na viděnou.